Na dluže vytahovat na dluže a nezůstávat jako kdyby. Říkám, a to ti právě teď potom zase zůstaneš takhle v hrobu, ta hlava ti zůstane dole. Teď ti akorát ramena a zůstaneš v hrobu, že? Ne? Chvíle. Říkám, a to ti právě teď potom zase zůstaneš takhle v hrobu, ta hlava ti zůstane dole. Teď ti akorát ramena a zůstaneš v hrobu, že? Lehce zabral veš, to nenutil leho přes vodu veš, jo. Umíme to nechat ještě víc umrcený, ale ten odskok byl nakonec dynamický, prošlo to daleko, tam byl slušný skok, ten letový fázi dobrý, takže pozor na to, aby nám ty ruce nedělali chybu, že nájezd byl výborný, jen se mě líbil, aby ty ruce jako zvedneš, tak tomu říct, ty lehou to zvedne veš, to udrží, ale zvedne se veš a potom ty